tak už teď musíš sám a musíš experimentovat, hledat, jo, tak přeju ti všechno dobré, vždycky tady budu, abych ti poradil, ale jako výcvik skončil. No a když jsem 2.12 a já budu promítat zítra o tom, byl tady na této iniciaci, tak právě Guruji vytáhl tyhle ty starý sabadí, ty rčení. A vlastně celou tu iniciaci tak mě učil. A pak jsem na tom jako se snažil pracovat až do teď. Od roku 2012. A dvakrát jsem to vzdal a vždycky jsem potřeboval pár let mezi tím, abych se oklepal, že do toho zase půjdu. Protože to je napsaný jazykem, kterýmu nerozumí Indové. A je to napsaný jazykem, který já neumím. Takže jsem strávil stovky hodin s Gurujim na WhatsAppu. A ještě předtím to bylo přes Messenger, když WhatsApp snad ještě jsem ani neměl. Jo? A e-mailem a prostě a 4krát jsme se viděli osobně, aby jsme do toho vždycky ulítli. A vždycky jsem to vzdal, protože mi to jako nepřišlo dost dobrý. Prostě jsem něco nechápal, nebo mi tam něco nedávalo smysl, něco se mi nelíbilo. A já to mám rád, tak jak Guruji tam začal, takhle, ale musíš tam dát to k, to není k, to je k. A tak úplně stejným způsobem. To jsou dialekty, jo? Jsou to starý dialekty středověké Indie, který prostě Guruji rozumí a Tansen jenom trošku. Ale mně šlo, aby tam bylo to hudební a aby to někdo naspíval, abych mu dal jakože dárek, že jo? To bylo překvapení. Takže Guruji celou tu dobu nevěděl, že se nahrávají ty audiofily. Až teď teda. Tak. A je to hotový. Vy když tady tu knížku po tom krátkém úvodu otevřete, tak uvidíte, že tam je 313 historických náckých rčení. To neznamená, že to jsou všechny, ale tohle jsou ty historické. Vlastně každý nádži může vytvořit rčení. Jo? Takže vlastně já tady někdy holky říkali, že by ty vtipy, co tady někdy hlásem měli napsat, tak to by vlastně mohlo být jako nádžský rčení, protože 100 let později budou říkat a tamhle satnác České republiky hlásou tuhle pravdu, jo? Nebo prostě takhle. Takže ty rčení vznikají velice jako autenticky, je to ústní lidová slovesnost nátů, je to nácká lidová slovesnost. A fungovalo to tak, že my jako žebráci v té době teda, tak jsme chodili po těch vesnicích, kde už tak neměli moc jídla. A aby jsme upoutali pozornost a dostali najíst, tak jsme jim recitovali a zpívali, tak jak minstrelové, bardové, jak jsem ještě říkalo tady po Evropě, to tady historicky ve středověku bylo taky. Cigáni, že jo, třeba taky dělali divadlo a show a toto, tak podobným způsobem. A oni nás ty lidi krmili a my jsme je učili o tom, co je mysl a o tom, co dělat s tělem. V té době nebyli psychologové, nebyli moc doktorů a my jsme byli ty vzdělaní v té společnosti, co se týká znalosti o těle a mysli. Takže jsme tam sloužili ty společnosti tímhle způsobem. A bylo to všechno v poezii. A jelikož to je poezie, v té češtině ne, jo, na to nemám. Jako udělat z toho českou poezii, to musíte říct nějakému super překladateli a že jich česká historie má. Představte si, když někdo překládá do češtiny a udělá z toho znova poezii. To je pro mě úplně neuvěřitelné. Po tyhle ty zkušenosti, co mám, ty maličký z tohohle toho, vůbec nechápu, jak to jsou schopni jako dát do české poezie, protože já jsem měl co dělat, abych to vůbec smysluplně přeložil. Vylámal jsem si zuby 1000krát, měl jsem kolem toho, musím přiznat, že tam nějaký ten nervíček a tak různě. A Guruji je takový hodně precizní a nekompromisní, takže párkrát jsem se cítil hodně sundanej, a nebo na druhou stranu tam byla ta euforka, konečně jsem na to přišel. Jo? Když po nějakých pár letech ti to najednou brnkne do hlavy, co to znamená, a ty na tom roky přemýšlíš, tak je to takový docela zajímavý zážitek. Tak a tady s tímhletím, já neříkám vůbec, že jednoho dne vám neřeknu, že sabadí tohodle a tam toho čísla bych chtěl změnit. Třeba jo, tak v další edici. Teď jsme jich vytiskli 500. Ani ne tak kvůli tomu, že ale na ta cena, když se vytiskávalo 500, byla výhodnější skoro, než kdyby jsme jich tiskli 200-300. Takže těch knížeček máme docela dost. A myslím, že to je paráda, já jsem spokojený s tím výsledkem. Je tam původní jazyk pro ty fajnšmekry, co to jako chtějí teda číst. Ale když to dáte člověku, co umí sanskrit, tak neví, co tam je napsaný. Když to dáte člověku, který umí hindi, tak on to přečte, ale neví, co to znamená, protože je to středověký jazyk. Je to jako staroslovenština třeba. Tak byste taky úplně nevěděli, která bije, že jo? Co to tam je napsané. Tak, tady je to český a tady je QR kód, na který když kliknete, tak vás to hodí do toho audiofailu, kde se vám odspívá ten originál. Tak, abyste si to mohli nacítit, jo, tu vibraci. Jo. Tak,
Je jich tam 313. Pak Guruji napsal nějaký svoje sabadí, proto si říkal, že jich tam není 315, protože já jsem tam dal jen ty historický. Protože ty novodobí si myslím, že se musí prokázat sami v historii času a že není správný ty novodobí věci tímhle způsobem míchat s těma historickýma. Prostě jsem přesvědčený, že to je něco jiného a že ty novodobí musí prokázat tu autenticitu a realitu, tak jako to prokázali ty historický. Tak, co vám ještě chci říct? No, jsem nadšený, tady Mireček, bez něj tohle nevzniklo. Jo? Já jsem na tom sice strávil nějaký ten panáček udělal korektury, udělal prostě grafiku, udělal vydavatele, nakladatele, já jsem nikdy moc nepochopil, jak je v tom rozdíl, třeba on to vysvětlí pak Radek, ale prostě, nebo jsem to celý splet, já nevím, ale on to udělal jako celý, jako zrealizoval. Já jsem jenom chtěl, aby to mělo přírodní materiál, bylo to v tvrdý vazbě, QR kody vymyslel on, máme webovou stránku, k tomu ji robil prostě, jo, máš mi velký respekt, že hrdina mého roku. Tohle je totiž pro mě něco nesmrtelného. A víte, poezie se totiž nedá manipulovat. A ta Indie je taková specifická, nejenom Indie, jste taky pálili knížky a přepisovali kapitoly, jo, je všude. Takže, jenže poezie se hodně špatně mění, ono se to rýmuje. A hlavně si to ty lidi pamatujou. A tohle prostě zpívají lidi. Celou historii, prostě staletí to ty lidi zpívají. A tohle je sbírka toho zpívaného. Takže proto to má vysokou rovinu autenticity, protože do toho nezasahovali ty různé korektury těch propagandistů a těch náboženských fanatiků a sekt a nevím čeho. Takže proto je to pro mě asi nejhlubší odkaz Goraknáta, nejhlubší odkaz naší tradice. Ne, že by byl jediný. Dneska jsem se to snažil vysvětlit, že vlastně ty knihy, které vznikly jménem nátských gurů, tak ono je to trošku jinak, protože my historicky neumíme číst a psát. Já patřím, dneska moderní mladí už umí, protože Indie svýma zákonama se snaží represi na tu naši tradici, aby mohli ovládat naše děti, tak nás nutí, aby četli a psali. Ale samozřejmě je to velikou překážkou meditaci. Takže, protože lineární intelekt je využití inteligence, to je slepá cesta. Ta druhá cesta je cit. A ten jako Zápaďané téměř nemáte. A to je vlastně celý problém, proč tolik trpíte. Když to jednou pochopíte, vydáte se cestou citu a opustíte vypůjčenou znalost a intelekt, no tak budete zase svobodní a šťastný. Tak. A neznamená to, že jsem to nějak výrazně dokázal, já v tom taky plavu a prohrávám. Ano, už se všichni známe, já to nepředstírám. Prostě nemám potřebu vám tady předstírat nějakou svatost. Na druhou stranu mě to úplně změnilo život a frčím. A vám asi taky na výsledek asi nebyli. No a já vám chci poděkovat, že jste tady, protože jaký by to byl ašrám, kdyby tady nebyli lidi. No, tak by to mohl být třeba dobrý vegetariánský domov důchodců, nebo něco. Proč ne? Tak, dobře. Nerozdáváme, musíte si je koupit, ty náklady, je to samizdat. My jsme opravdu, prostě jsem to zaplatil z peněz tady téhle instituce. A dá se to pořídit, já tam píšu věnování, takhle na tu první stranu. A bez věnování ne. Ne, to je nedám bez věnování. Osobně vám tam napíšu věnování. Tak. A přeju vám štěstí, abyste to jako co nejlíp pochopili, co tam je napsané. Já to záměrně nekomentoval, protože jsem ještě mladý a myslím si, že se bude vyvíjet to moje myšlení dál. A tím pádem to nechci úplně komentovat. Mám na ty sabady samozřejmě jako názory, jsem ohromně otevřený diskuzi o tom a tak dál, ale zatím si ve svém věku prostě netroufám takhle vážný, náročný a úžasný text prostě komentovat. A tak počkám dál a budeme si spíš ty komentáře povídat takhle naživo, než abych je chtěl zapsat. Protože tím zapsáním těch komentářů se taky pokoušíte vlastnit pravdu. A já to prostě na knížkách nesnáším tohleto. Ta snaha vlastnit pravdu, zmanipulovat toho čtenáře, udělat z něj tu ovci, která ti to na konci té knížky odbečí, tak já to nemám. Takže tady si to přečtěte tak, jak to je. Možná časem fakt ještě něco upravím, neříkám, že to je jako... Jsou tam pár míst, které ještě ne 100% chápu. Furt taky bádám, furt jsem otevřený to měnit, ale už jsem s tím konečně po těch letech spokojený, tak jsme do toho praštili a vydali jsme to. Tady to je. A to je asi všechno, asi máte nějaké otázky lidi. Tak. Koukněte se pak do toho, já vás nechci zdržovat, prostě já z toho mám ohromnou radost a
vůbec ta podpora, jasně, že kdybyste tady nebyli a neměli ty otázky, tady v tomhle najdete tu esenci toho celého učení. A není to úplně jednoduchý text. Kdo neví nic o východní filozofii, tak třeba to jako přečte a vůbec mu to nebude dávat smysl. Jo, co to je jako, jo. Takže je to, každý z toho tak nějak získá, v jaké úrovni pochopení jogy se nachází. Čím víc o té joze budete vědět, tím líp to budete chápat. A kdykoliv přijďte a budeme to debatit. Třeba právě přijdete na to. Já totiž právě těma debatama mě to nejvíc pomáhá. Já teda debatuju významně jako s různýma profesorama, tak mám jakou skupinu, kde prostě debatujeme, to všechno v akademické rovině, protože to jsou lidi, jejichž názor je kvalifikovaný. A váš ale taky, protože vy zase máte tu praxi. A tady se střetává svět vlastně těch učenců se světem těch praktikujících. A samozřejmě ideální je, když seš praktikující, který to pak dotáhne tím učenectvím. Ono naopak to moc nefunguje. Ten učenec většinou skončí v samolibosti a skončil. On se tím nikdy nestane. On o tom bude jenom mluvit. Takže nemocný doktor, no, nebo já nevím co, prostě zlej profesor filozofie. Tak, nechme to. A jestli máte nějaké otázky, jsem rád, že jste tady. Brzo bude večeře. Prosím. Mirečku? Všechny? Všecko funguje, je to tam? Na úvodní stránce je